Vážení kolegové, já vás vítám na druhé části pozápasové tiskovky. Vítám tady Honzu Kameníka, trenéra Vyškova, a poprosím o zhodnocení jeho slovy dnešního zápasu. Dobrý den, tak utkání dneska, řekl bych, velmi dobrý vstup. Hned z první příležitosti jsme dokázali střelit branku, což nás pozbudilo. Řekl bych, že potom ta snaha byla stejně jako po každé prostě to utkání dostat pod kontrolu a snažit se přidávat prostě do té ofenzivy další situace, které pro toho soupeře budou nebezpečné. My jsme z ojedinělé šance soupeře prostě z prvního centrovaného balonu dovnitř do pokutového území prostě jsme inkasovali branku na 1-1, takže ten zápas se vrátil vlastně na samý začátek. Nicméně znova jsme dokázali udeřit, prostě dostali jsme ten zápas znova na naši stranu, vedli jsme 2-1 a nepohlídali jsme si standardní situaci, což je potřeba, abychom řešili, protože je to o nějaké individuální zodpovědnosti hráčů a schopnosti ten balon tam dostat ven. Takže ten zápas znova začínal od začátku a řekl bych, že v té druhé půlce byla trošku aktivita na naší straně směrem do ofenzivy a samozřejmě jsme se tlačili směrem za tím výsledkem, nepohlídali jsme si jednu breakovou situaci soupeře a de facto ten nás v té breakové situaci a v situaci jeden na jednoho potrestal na 3-2 a najednou jsme byli ti, kteří ten zápas dotahují nebo kteří se snaží s tím utkáním něco udělat. Musím ocenit všechny hráče, kteří na tom hřišti byli, protože z té těžké situace jsme se dokázali zvednout a i pomocí jako kdyby střídajících hráčů a samozřejmě fanoušků na tribuně jsme nakonec ten zápas dotáhli do vítězného konce. Vyhráli jsme 4-3, obrovsky cená výhra proti soupeři, který byl na nás velmi dobře připravený a řekl bych, že i pro nás velmi málo čitelný, protože tam došlo ke změně v realizačním týmu a my jsme de facto vůbec nevěděli, na co se máme chystat a bylo pro nás obtížné to přečíst vlastně, jakým způsobem se soupeř bude prezentovat a tyhle faktory prostě nahrály tomu, že možná v některých situacích jsme se nechovali tak, jak jsme se měli chovat. A na druhou stranu prostě, a zopakuju to po několikáté, pokud bychom měli pomýšlet na ty nejvyšší příčky, tak prostě si tady tohle musíme pohlídat a musí i v rámci toho týmu na tom hřišti jako kdyby fungovat dobrá komunikace, abychom dokázali to soupeře eliminovat a dokázali eliminovat i věci, na které nejsme úplně 100% připraveni. Závěrem toho hodnocení bych chtěl opravdu říct, že prostě to poděkování patří hráčům. Já cítím, že tam teďka je tým, který si za tím výsledkem jde, musíme si to dobře chránit a hlídat, musíme teďka dobře trénovat, aby jsme byli nachystaní na dalšího soupeře a prostě musíme ještě o něco poctivěji pracovat, aby jsme v těch zápasech prostě byli lepší. A znova poděkuju fanouškům za obrovskou podporu, protože si toho vážíme, cítíme ji a jsme za ně hrozně moc rádi. Pánové, vaše dotazy. Já bych si řekl, Falta co rozhodl o tom, že Falta bude na lavici a půjde do zápasu a samozřejmě ta lavička je kvalitní, to je vidět, že je tu sestavu. Kanaka měla sestavu už takovým žolíkem, nebo byl tam třeba zdravotní problém, že nehrál od začátku. Tak vysvětlení je prosté, jo. Benny nám přiletěl z národního týmu vlastně včera nad ránem, to znamená vůbec nespal, cestoval někde z Afriky a de facto včerejší předzápasový trénink absolvoval 10 minut, pak jsme ho nechali být a nechali jsme ho odpočinout, takže do toho zápasu nebyl připravený od začátku a de facto Šimon Falta se k nám připojil vlastně v začátku vlastně tohoto týdne, vlastně v průběhu vlastně teďka té reprezentační pauzy a se Šimonem jsme se bavili, dlouho netrénoval s týmem, 3 měsíce skoro, takže jsme zůstali tady v tomhle jako kdyby opatrní a řekli jsme si, že to bude pro nás hráč, který vstoupí až do druhé půlky.